Tak já teda vstanu. Dobrý den, pane učiteli, pardon, mě nefungoval budík a rozbil se trolej, nemám srnout. Jsi zkoušený. Jsi čeho zkouším? Nevím. Řekni mi vše, co víš o Karlu Čapkovi. Ten napsal to, ne? Rur. R-U-R. Kolikrát ti to mám říkat? To je vše? No, asi jo. Znám za známku. Neznám. To nejhorší sednout. Ty vole. To bylo špatný, no. Vy taky si myslím. Nechápu. Hele, poslouchej. Máš tu flešku? No, jasně. Schrám si to. Ty odvedeš pozornost. Ticho na záru. Ty odvedeš pozornost. Já půjdu do kabinetu, nahraju na tu flešku, ten je dakťák. A máme to v kapse. Rozumíš? Jasně. OK. Jdem. Ty vole, on to... Co je? On to má tady. Ty vole. Dej mi tu flešku. Jasně. Běž hledat. Jasně, máš dvě minuty. Jo. Jde se na věc. Já bych to hrozně. Jsem pane učiteli, já se potřebuji na něco zeptat. Prosím tě, já spěchám. Tak ale jenom to jde na chvíličku. To bude tak musím do třídy, já potřebuji do třídy. No, já bych chtěl, aby to moc lidí ve třídě slyšeli. Něco osobního? No, trošku. Nějaký problém? No, takže bychom si tady sedli, probrali. To je na chvilku. Tak bych sem, ale spěchám to. No jasně, dobře, děkuju. Tak to taky zapotřebuješ. No, maturitní ples, pane učitel, tam nastal takový problém. Co s ním? No, já mám pohřeb na ten den. Sakra, sakra. Dělej. Ještě, pane učitel, prosím vás, co to máte za papíry? No a co vaše manželka, jak se má? To jsou moje papíry a do toho nic není. Ještě, pane učitel, prosím vás. A pane učitel, proto se bojím psů. Kámo, pohoda, máme to v kapse. Ty vole, ty úplně jiný. Co to je za test? No to jsem se naučil. Pane učiteli!
No. V Cermatu se rozhodli, že změní zadání. Tak si s ním poradte. A sakra.